Bond. James Bond. Tere, Jirka. Jirka Hadaš. Ahoj kluci a holky, vítám vás v dalším díle Školy kouzel s naším báječným časopisem Mateří douškou. A protože nás čeká speciální číslo s Mimoněma, dneska jsem si pro vás připravil kouzlo s jejich nejoblíbenější lahůdkou, tímto banánem. Jdeme na to! Pro to dnešní kouzlo ale potřebujeme nové speciální zaklínadlo, které zní BANANA. A my pomocí tohoto zaklínadla zkusíme rozřezat neviditelně tento banán. Koukejte na to. BANANA. A je to, že mě nevěříte? Tak se pojďte podívat, já to rozloupnu. A koukejte, nám se ten banán kouzelným způsobem rozdělil na tyto části. Wow, jak je to možné? Takto. Takto. Kluci a holky, před začátkem kouzla si musíte připravit kancelářskou sponku, kterou si takto upravíte, vlastně jednoduše jenom narovnáte jeden ten konec. A pokud nemáte kancelářskou sponku, tak stačí silnější párátko. Pak už vezmete banán a do jeho vnitřní hrany musíme tu kancelářskou sponku takto opatrně zapichnout. A pozor, abyste nepropichli druhou stranu. Pak už jenom po obvodu vnitřní strany té šlupky kroužíte sponkou tam a zpátky, abyste neviditelně ten banán rozřezali. Pak to uděláte ještě jednou někde uprostřed. Opět pozor, ať nepropichnete druhou stranu banánu. A opět pěkně pomaličku kroužíte po vnitřní straně banánu. A pak ještě třetí díl, někde třeba na druhé straně banánu. Opět nepropichnout. Po vnitřní straně obvodu krásně pomaličku kroužíme. No a potom vlastně to kouzlo spočívá tak, že tyto dírky divák nesmí vidět, takže to otočíte směrem ke svému tělu a kouzlíte. A když to kouzlíte a ten banán rozbalíme, tak se nám krásně rozřezal na tři díly. Kluci a holky, a to je celé kouzlo. Když si takto předem ten banán připravíte, tak už můžete předstoupit před své diváky a to kouzlo jim předvést stejně jako já. A pokud už si to nepamatujete, podívejte se na začátek dnešního videa, kde jsem vám to kouzlo předváděl já. A na závěr tak ještě můžete přidat kouzlo zmizení. Divákům řeknete, že ten banán necháte zmizet a jednoduše ho sníte. Další super kouzla najdete v každém vydání Mateří doušky.